Ahoj, děti, podíváme se na kapitolu Sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle příkladů vybarvěte geometrická tělesa a pojmenujte je. Beru si tušku a zjišťuji, co mám počítat. 8 plus 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To mám už vybarvené a mám plus 8 ještě dalších 8 geometrických tvarů vybarvit zeleně. Plus 1, plus 2, plus 3, plus 4, plus 5, plus 6, plus 7, plus 8. Kolik je 8 plus 8? 8 plus. Dvě jsme domalovali do deseti, a za desítkou máme ještě další 6. Osmičku jsme rozložili na plus 2 plus 6. A je to plus 2 je 10 plus 6, je rovná se 16. 8 plus 8 rovná se 16. Podobným způsobem budete vymalovávat a počítat příklady, ale nesmíme zapomenout, že máte na konci pojmenovat geometrická tělesa. Takže jaké geometrické těleso jsme nyní vybarvovali? Chvíli počkám. Správně, toto byly jehlany. Sem napíšete slovo jehlan. Je lan. Další už psát nebudu, ale zopakujeme si to. Zde napíšete, co je toto za geometrické těleso. Žádná kulička, koule, koule. Na třetím řádku červeně vybarvovat budeme kužel. Na čtvrtém růžově válec. Tyhle cihly, ten říkáme jinak kvádr. A tohle jsou krychle. Tam nezapomeňte podle napsat tvrdé i. Tak, myslím, že si zasloužíme trošku si zahrát. Tak, tady máme nějakou hru. Přesouvejte morčata s čísly tak, abyste správně vyřešili úkol. Přesouvejte morčata. Tak, na to jsem zvědavý. Tady je úkol. Osm plus něco rovná se 15. To musím dopočítat. 8 plus 2, to je do 10, a ještě do 15, 5, čili když to dám dohromady, to je 7, čili 8 plus 7 rovná se 15, čili za červenou krychli já budu dosazovat potom sedmičku. Ještě tady mám druhý příklad. 8 plus něco rovná se 11. Takže zase s rozkladem, to bude rychleji. 8 plus 2 do 10, do 11 ještě 1, čili dohromady to je 3. 8 plus 3 rovná se 11. Tak a teďka budeme počítat. Krychlička červená, to je 7. Mínus zelený válec, 3. 7 minus 3 je rovná se 4. Tak, kde pak máme čtyřku? Já ji nemůžu najít. Tady je morče, utíkej. Se čtyřkou. Výborně. Dál. Sečíst dva zelené válce. To jsou trojky. 3 plus 3. Takže, jaké morče hledám? Se šestkou. Utikej. Výborně, už seš tady. Další. Takže zelený válec 3 plus červená krychlička 7. 3 plus 7 rovná se 10. Tak morče doběhlo. No a tady odečtu stejné číslo od stejného čísla. 7 minus 7 rovná se, kde to byla 0, tady morče doběhne. Ještě se podíváme na řešení, protože tohle jsme nikdy nedělali. Tak, tady ano, souhlasí 7, 3, a tady 4, 6, 10, 0. Výborně, kdyby to bylo pro někoho málo, takže ještě tady jsou další morčata. Takže máte na čem trénovat, doufám, že se na tomhle všechno, co se máte naučit počítat, naučíte.